Dobrý den, přátelé. Na Čárlíku. Na knáhop. Tak je hodnej. Tak je hodnej Čárlík. No, dobrý, viď? Hodnej kluk. Tak je hodnej. Tak, dobrý den, přátelé. Je 12. prosince 2022. A asi vám neukážu nic nového, že je všechno zapadaný pod sněhem. Asi celá republika, ale jako hlásili to, takže to trefili, takže nemůžeme se nikdo na nic vymlouvat, jo. Protože jsme s tím byli obeznámeni, jo. Takže jenom takhle můžete mrknout, že všechno u nás taky zasypaný. Na dnešek u nás pět pod nulou, jube a dořejbaná, chamerou zhumilis taky, ale trachy ještě nejsou zapínaný, ale zapovídají nám tady teďka nějaký docela velký mrazy. Jo, takže máme všechno připravené, všechno pod textily prostě, jo, takže jenom prostě zapnout a může to všechno frčet. Všechno může dořejvat, jako jo. Hlásí docela dost, nějaký 12, 13 až 15, jako tady v tom doliku, jako věřím, že bude prostě jako prd, jo, že nám to tady krásně jako takhle padne, ale jsme na to připraveni, jo. Ale to jsem nechtěl o tom, jako jo, o tom ne, jako jo. Dostal jsem od Petra z Opavy, jak má ty 5metrový trachycharpusy, tak mě poslal video, tak jsem se s Petrem nějak domlouval, už ty trachycharpusy samozřejmě musel začít pakovat o víkendu, tak jsem se s Petrem nějak domlouval, že to uděláme na dvě části, aby to video nebylo tak nějak zbytečně úplně moc dlouhý, takže jsem ho nějak sestříhnul jako. S Petrem je to všechno domluvený, takže vám ho tam teďka střihneme, jo, takže je to pakování 5metrových trachycharpusů u Petra v Opavě. Oni teda nakonec nemají 5 metrů, mají o kousek míň, ale tak to Petr nedokázal změřit, když neměl tam to lešení, ale on vám to tam všechno poví, jo. Takže vám tam teďka střihneme Petrovo video, 5metrový trachycharpusy z Opavy. Takže tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a ať už nám nechumeli. Zatím ahoj. Čau. Dobrý den, zdravím všechny milovníky exotiky a palem zvlášť. Bohužel máme v předpovědi, že příští týden nás tady čekají mrazy minus 15, takže se rozhodl, ale bohužel budu muset zimovat trachycharpusy, protože při minus 15 bych přišel o listy, takže bohužel nastal ten čas. A v prvním videu jsem vám slíbil, že vám nahraju postup, jak ty trachycharpusy budu zimovat. Takže jo, něco jsem už udělal, bohužel pomocníky jsem měl jenom včera. Takže včera odpoledne, já mám pracuji do 3 hodin, takže potom jsme odpoledne svazali listy a ve 4 hodiny se stmívá, takže kvůli k nahrávání prostě nebyly světelné podmínky, no, takže jsem to aspoň udělal tak, že dneska mám odpolední, tak to zkusím ráno a dopoledne prostě zazimovat ty palmy. Takže vám postupně budu ukazovat, jak vlastně dám kabely na palmy, a potom netkanou textilí. Tady to všechno mám připravené, jak kabely, prodlužovačky, netkanou textilí. Většinou používám starší použitou netkanou textilí, se snažím, dokud ta textilie se prostě netrhá, nerozpadá, tak ji prostě používám, jo. Mám samozřejmě do zásoby i koupenou novou, jo, ale snažím se používat tu starou, prostě jo. Protože když myslím, že nějakých 125 korun stojí jedno balení té netkané textilie, ale i tak prostě, když by to člověk měl kupovat každý rok, tak to se potom napočítá, jo. Jinak tady mám takovou zajímavost, vlastně při tom, jak jsme to včera museli svazovat listy, tak květy ze semeny se vlastně musí ořezat, protože to prostě nejde svazat. Člověk musí prostě tu palmu, ty listy co nejvíc svazat k sobě, a prostě to je jenom taková tuška, jakoby. Prostě co nejmenší vlastně objem, co musí ty kable prostě hřát, jo. Kdyby to bylo zbytečně moc velké, ty listy, jo, kdyby byly zbytečně moc velké, vám to ukážu, i když samozřejmě já ty listy mám fakt hodně velké, takže stahovat je hodně těžké,
Jo. Nejlepší to jde vidět prostě na té menší, jo, jak je to úzké. Jo, tady tahle ještě je povolnější tím, že je menší, ale ty velké to prostě, ty řapiky a všecko to je prostě tuhé. Hodně tuhé, dokonce i jsou ostré, takže jsme se pořezali o ty řapiky, jo, tam jsou ty hrany ostré, takže to prostě jí trošku krve káplo, ale důležité je, že to prostě je svazané, no. Jo, co nejvíc. Jo, aby ty listy prostě, ty kable to dokázaly vytopit. Kdyby ty prostě jsme nesvazali ty listy, ty kable to nevytopí. Jo, a zbytečně by byly popalené mrazem. Jo, třeba ten Bageschwarz je ještě horší, jo, byli ještě, ten Bageschwarz má ještě tlustší ty řapíky, má je tlustší ty řapíky, jo, jak se takže můžete podívat, tady ukazuju, jo, tady toto, jo, to je všecko ostré, jo, tady ty malé vyčnělky, všecko ostré, člověk se o to lehko pořeže. Ale jak se můžete podívat, vlastně teď porovnávání, jo, je, že ten Bageschwarz má prostě tlustší kmen ještě, jo. Je tlustší, má tlustší řapíky, prostě je mohutnější. A to je skoro poloviční, jo. Skoro poloviční než ty trachykorpusy, ty velké, jo. Takže je to macek, prostě jde vidět, že ten Bageschwarz je prostě trošku jiný než Fortuny. Jo. A dokonce při zimování ty Fortuny vypadaly, že už fakt spí. To jde prostě vidět i podle barvu listů. Oni jsou prostě takové temné, když už jde do spánku. A ten Bageschwarz měl ještě celkem zelené listy, takže on úplně ještě nespal. Jo. On ještě prostě jde vidět, že je i trochu odolnější. Zatím se neměl, nejsem typ člověka, který to prostě riskuje, jo, pouští ty trachykorpusy a kolik vydrží, to prostě ne, protože Bageschwarz prostě se nedá sehnat. Tohle prostě jsem měl štěstí, že jsem to sehnal před 10 lety, jsem ho sehnal, jo, a vlastně Bageschwarz není, jo. Já jsem ho měl jako malý semenáček, ten Bageschwarz. No, takže riskovat nechci, prostě zimuju, prostě nechci dovolit, aby prošly listy minus 12, jo. Minus 12 je prostě limit. Jo, takže postupně vám budu ukazovat, jak to budu zimovat, dám kabely, používám kabely Reichen, jo, úplně stejné jak Roman, jo, to jsou nejspolehlivější. Já jsem už zkušenost, že jsem používal nějaké No Name kabely a bohužel jsem úplně uvařil, spalil jsem úplně, přišel jsem o jednu palmu. Úplně se kouřilo od ní, jo, takže úplně jsem ji spálil, takže používám prostě osvědčené Reichen. Jo, prostě nedoporučuji, aby někdo kupoval nějaké levné nojném kabely, jo. Já vám potom ukážu, ještě mám jednu palmu tam dál, tu budu zimovat trošku jinak a tam vám ukážu možnost, že se dá zimovat i nějakým nojným kabelem, ale je to jenom do metru, jo, ta palma nemá ani metr v výšku, takže to se dá. Jo, a jinak ještě jsem změřil ty velké Fortuny, jsem je měřil a nemají úplně 5 metrů, měřil jsem to a mají přesně 4 metry 65 cm, jo. Takže do 5 metrů chybí 35 cm. Jo. Takže budeme teď dávat teda ty kabely. Takže kable máme navázané na palmách. Jo. Nemám to úplně až k zemi, protože těch kablů trošku je málo na délku. Jo, není to úplně až k zemi, ale má hodně nasněžit. Takže já to budu muset ten sníh hodně tady prostě nasypat. Takže hodně sněhu tady dám k těm palmám. To prostě určitě nebude vadit, jo, palmám. Ty trachykarpusy jsou odolné a pokud jedině by se nedostala prostě nějaká voda a nezmrzla do srdíčka, tak jinak se mu nic nemůže stát, jako jo. Takže ty, když tady u kmenu bude nějaká, já nevím, vrstva třeba metru kopa sněhu, tak se vůbec s palmama nic neděje, jo. Třeba tady tam malá, mám úplně málo z toho kablu, použil jsem tady 5 metrů, ale prostě to už by to sneslo víc, jo. Já tady, ten kabel mi končí, topný kabel mi končí tady, jo. A tady ještě mám kus, který nebudu vytápět, prostě tady musím dát hodně sněhu, no. Hodně sněhu, to je taky dobrý izolant, ten sníh, jo. Jinak, tam vlastně se použil na to málo 5 metrů, ale je to málo, takže tam potřebuji tak 7 aspoň, nebo možná nejlépe 10.
A jinak na ty velké jsem použil celkem 22 metrů. Jo, a vyšlo mi to celkem. A tady tahle ten Bageshwar má, tam má vlastně, jsem použil 15 plus, ne, 10 plus 7, takže 17 metrů. 17 metrů tady má, jo, použitého kabelu. Jo, takže to je dost, teda. Dost v kabelu použité, no, musel jsem použít i dva, jo, tady máme 10 a potom je použité z těch 7. Jo, a já to tady vlastně tím, tady to spojím, já to svážu k tomu a vlastně to bude spojené na kmenu, ta prodlužovačka, vlastně mám to vlastně stejné i tady u těch nejvyšších, teď to mám vlastně spojené, jo, takže je toho těch kablů celkem dost, no. Tak, teď budu dávat netkanou textiliu, takže až bude netkané textilie, tak vlastně to ukážu. Tak, palmy máme zakryté. Ty největší moje trhyky máme hotové. Jak se musíte všimnout, použil jsem hlavně jenom to staré a ještě mi něco zbylo, ale to už jsou takové malé kusky. Takže jsem použil skoro všechno z moje zásoby. Ještě mi samozřejmě ty nové zbyly, ale vyšlo to. No, zdržel jsem se hodně s těma kablama, to mě hodně zabralo času. Tím pádem vlastně já nestihnu dneska zazimovat toho nejmenšího trachyka, který mám tam dál na zahradě. Zítra ještě teoreticky sněžit by nemělo celý den u nás, no, takže to uděláme zítra. Jo, to vám ještě potom natočím. Jo, udělám to do jednoho videa. To znamená, do toho jednoho videa budou všechny vlastně vám ukážu, jak mám zazimované palmy. No, lešení tu většího nechávám celou zimu, protože jako může být obleva a hned se to člověk musí se větrat, ty trachyky, takže jako většinou, když přijde ochlazení, tak to tak máme 14 dní a potom přijde obleva, takže já to zase hned sundávám, ať prostě větrám, jo, ty palmy, ať se nezapaří. Ono kolikrát největší prostě zabiják je hniloba, prostě píseň, než mraz. Jo, takže ono nemusí to zničit mraz, ale zase to může dodělat prostě píseň na listech. Jo. Takže lešení tady nechávám, ať prostě, když se přijde obleva, ať můžu hned odzimovávat zase. Ale většinou odzimovávám jenom vrchy. Jo, jenom vrchy. Vlastně já mám netkanou textilí celou namotanou a nahoře dávám vlastně od zhora až dolů mám netkanou textilí plus ještě na listy přidávám prostě takové pytle. Ty jsou taky z netkané textilie, ty pytle. Jo, a ty vlastně oddělám a potom uvolním tu netkanou textilí. Jo, ať může prostě ta vlhkost a ten teplý vzduch prostě jít pryč od listu. A můžou dýchat. Jo. Doufám, že vlastně napadne hodně sněhu, ať vlastně to můžu ještě k těm kmenům vlastně co nejvíc sněhu ještě dát. Jo, ono to je nejlepší, trachykarpus má odolné, mrazozdorné kořeny, ale lépe je prostě mít co nejvíc sněhu, no. Hlavně tady ta menší, tam mám prostě míň těch kablů, takže já to prostě musím, až jak je ta páska, tak po tu pásku musím prostě dát sníh, no. Takže doufám, že napadne hodně. Má napadnout hodně, takže použiju co nejvíc sněhu. Prostě tady bude tak pro tu palmu taková menší iglu. Takže pro dnešek zatím hotovo. A ještě vám ukážu teda tu menšího trachyka, jak mám zazimovaného dál na zahradě. Takže jo, takže zatím ahoj.